Vážení dámy a pánové, let's go! Chci vás přivítat u další epizodky naší série na hororovou hru s názvem Resident Evil 7 Biohazard. Vážení dámy a pánové, chci upozornit, že vlastně my hrajeme furt jenom ten kostičkovaný svět a myslím si, že je potřeba někdy to obměňovat. Chápu, Resident Evil 7 není lotr svět Minecraftu a pro některé z vás by to nemuselo být tak záživné, protože máte radši kostičkovaný svět než střílečky, ale já si potřebuji udržet senzitivitu mého mozku, což v překladu znamená, že pokud jste v nějaké komunitě dlouho, konkrétně kostičkovaný svět, cringe komunita, teda nejlepší komunita na světě, tak potřebujete někdy manší pauzu, takže a dostal jsem hroznou chuť si zahrát Resident Evil 7 a přemýšlím, že zahrajeme i Resident Evil 8 Village, ale ten budeme hrát jenom na streamu, protože ten je zdlouhavej a to bychom se nikam nedostali. Tak, kód je 1408, tam je napsaný. A to je kód přímo dovnitř, do té boudy. Ale já si tak dobře pamatuju, že je lepší, než jít do té boudy, si pozřít to video. Protože ty se sice dovnitř dostaneš, ale mám pocit, že bude lepší ty věci si nechat tady. A ono tě to tam ani s věcma nepustí, jenže já si myslím, že je lepší jít si pozrít to video. Měli bychom vidět tu kazetu. Ok. Tady by mělo být někde video, ne? Tady někde. Jo, tady. Takže si to můžeme rovno pustit zde. Paráda. Experiment. Jestli můžou idioti se skládat pucle, skvělý. Skvělý. Tak, vezmeme si candle a jdeme rozluštit tady tu celou hádanku. Jo, skvělý. OK. Fuck you. Potřebujeme kód. OK. Jo, máme teď. OK, OK. Jo, musí nám svítit na tom dortě všechny svíčky. OK, tady potřebujeme valve. Tady můžeme tu svíčku si zapálit. Aby nám svítila, super. Tamhle máme valve. Tady je nějaký obrázek hodně divných lidí. To můžeme přepálit. Tak, máme přepáleno. Tak. Aha, počkej. Je tady něco dole u těch balónků? Je tady něco, balón. K čemu nám je balón? To ještě nevíme.
No, já už si to tak úplně nepamatuju, sakra, ale vím zhruba, o co jde. Co tady? Je tady něco v téhle části? No water coming. A tam něco je. Fuj, hovná všechno. Dirty teleskop. No a my to musíme očistit, ale voda neteče. No, tak jak děláme, aby voda tekla? Ty potřebuješ... Jo. Ty potřebuješ toto. Jo, ale nemáš nic napsaný, aha. Takže potřebuješ ještě něco do ruky. Okay. Dobře. Počkej, ale voda... Počkej, když to budu držet v ruce, neočistí se to? Nevím. Já už vím, jak to udělám. Už vím, už vím. Už ho mám čisté, že? Jo, už ho mám čisté. A já se podívám tím teleskopem tady. Jo, a co tam je? Tam je... oběšenec nebo něco? Tohle nevím, co je. A děcko. Jo. A to je tady. Takže. Oběšenec. Aha, to byl zvon nebo hrob a děcko. Kdo má počepicu? Co to je? Stravdol. Stravdol. Na co do piči potřebuji stravdol? To je tady tomuhle idiotovi stravdol? Ne. A zapálit. A to je jemu. Nášuju. A už má prst, ale ještě něco potřebuje. No. No počkat. On potřebuje ten valve a tam potřebuje kód. A ten kód? Získáme? Počkej, tady ještě něco je. A sem dám ten balónek. Ty koko, tam byly jenom moje hřebíky. A tohle dám jemu. Jasný. Takže to dostane šuhaj. A zatočíme s tím. Ty koko, to musí bolet. Au. Loser. A, tak to je ten kód na těch dveřích. Tak to je easy. Loser. Loser. A tady si vezmeme valve. Půjdem tu vodu. Uhasit. To je tady. A zapálit svíčku. Here. A je to. Slyším tikání. No samozřejmě.
A to nějak nevyšlo. O, on zavřel. Tak to jsme v prdeli. Kámo, to jsou hrozný zvuky. To je něco jako když jsem vypil moc flašek rumu. Kámo, on jde jak opičák. Happy birthday! Happy birthday! Každopádně my samozřejmě nebudeme to celé opakovat, protože to by bylo znova vlastně to stejné. Takže my půjdeme do toho baráku s menším stříhem. Ale co my musíme udělat je to, že my nesmíme vlastně tam dát, vydělat ten klíček z toho sudu s tím olejem, nebo s tou naftou, nebo co to je, aby se to tam potom nebouchlo a nezapálilo, protože pan blbeček Lukas očividně je idiot a zapomněl změnit kódy, takže ty kódy tam jsou furt stejný. What? OK, jsme zase tady, je to úplně to stejné, takže vlastně kdybyste hráli bez té kamery, neboli bez toho vlastně videa, tak byste se nikam nedostali a to video jako nový hráč byste musel si pro... Musel byste se na to mrknout, abyste zjistili, kde je ten kód a postupně vlastně zjistili, jak to máte udělat. Protože takhle, když nevíte, tak to třeba zjistíte, ale umřete. Tím pádem je samozřejmě lepší si to video napřed zkouknout. Ale vlastně, ono je to vlastně jedno, pokud umřete, tak si ten kód zapamatujete a při druhém hraní tam dáte to bez toho kódu, no. Tím pádem máme už Valve, takže my tady úplně všechno přečíjeme a vlastně místo toho, aby jsme postupně řešili tu hádanku, tak my ji prostě vyřešíme během 5 vteřin. A neumřeme tady, protože my jsme neviděli ten sud. Nebo, chápete, nenalil se tady ten olej, my bychom pak nebouchli, nespálili a blá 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 blá. Sradovní, že i ten prostě neodstoupí, když ví, že to bouklo, viděl to na videu. Ale on prostě tam bude stát jako pitel hoven prostě. Ty kokot! Jdi do prdele! Na! Vem si to! Je to tvoje! Dáreček! Chytej! Tik, tik, tik. Bum. That was supposed to be for you, God damn it. Tak co, bolelo? Hahaha. Boreček nám utekl. Mia. Mia. She's alive. Oh, boy. Where are you? We're just beyond the pier, outside that room. Hurry. Okay, okay. Well now, Ethan. The fuck do you want? You? Dead? Guess that's not in the cards. Not yet. Lucky me. Look, unless you have any more surprises up your sleeve, I suggest you... Now that would be telling, Ethan. And I don't do spoilers. Kámo, stejně umřeš, všichni to ví, jo. Tak, co kurva to z křeslo dělá za pičoviny? Tak, to bychom měli. Kámo, může to křeslo dělat přestat kokotiny? Testing area mapa. Tady to hoří hodně. Já si vemu zase ty zbraně, že jo, kámo. Hops. Snake už nepotřebuju. Náboje.
Genetlečo, steroidy. Chemikofluid, když budu něco potřebovat. Počkej, ale toho nepotřebuji vlastně genetlečo, na co? Uložíme. Aha, mám maximální to. Tak, uloženo. Paráda. Má kolik mám ještě času? Ještě možná chvíličku bychom mohli něco zahrát. Oh, ale tady to bude možná, no, i když uvidíme. A, náboje do brokou. 6, kámo. Víte, co znamená, když vám někdo dá moc munice? Jo, jo. Že budou pěkný sračky před náma. No tak to jsme v prdeli. A moty, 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 moty. Tak, vezmeme si to sebou a tady asi budou pěkný sračky. Kámo, to se mi nelíbí ten most. Jako, připravte se na pořádnou odrudu. A čekám, že půjde zezadu někdo na mě. Zatím dobrý. Zatím dobrý. To se zhorší za chvilku. A rapidně to půjde do sraček za chvíli. Já mám strach. Děle, sprintuj. Kámo, to ticho se mi vůbec nelíbí. Já bych byl radši, kdyby tady prostě ty příšery byly, ale já vím, že tady jsou někde. Proč mám dvě brokovnice? No ono je to vlastně dobrý, já z tady tý, co mám tu starou, tak já vystřílím ty 4 náboje. A kámo, tolik nábojů do brokovnice, to se mi nějak nelíbí. Já vystřílím z té staré ty broky a už ji nenabiju. A nabiju tu druhou. Počkej, tak já to přehodím. Takže dvojka je ta stará a já pak přehodím na tuhle. Takže já si mám tu starou. Safe. To se mi nelíbí. Bonful. Neboli prostě palivo, no. Dík. Tak pojď. No jistě. Pojď! Ho, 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 ho. Hned. Ha, ha, ha. Kriple. Tamhle jdou další. Tak pojďte. Ze zadu někdo nejde? Ze zad ne. Tak pojď. Ochutné. Haha. Kriplové. Mám ještě jeden náboj. Aha. Tak s nima už bojovat nebudem, ne? Aha. Kurňa! Ne, nenabíjej to! Kámo! Kámo, tak dobrý rána, já to tak pojebu. Kámo, ale kdyby tam ta čtyřnoha svíňa, já jsem totiž, vy si říkáte, Jurko, Juri, co to kámo, proč? Já jsem právě nechtěl, aby ten koko nabíjel tu starou brokovnicu, aby přepl na pistolku. Protože ta stará brokovnica z týto prostě nejde vysunout ty patrony. Ale ne, on musel. Kámo, pojď. Dělej, pojď! Dobrý. Je down. A teď si jdu pro vás, vy kokoti. Dělej, pojď sem. Dobrý, oba down.
kurva! Zap to! Dobrý. Dobrý. Dá mě trošku hit, no, to bych si mohl sežrat. Nej tady herbík, jenom rostlina samotná. Je tady jenom herbík. Já bych si sežral jenom tu rostlinu, prosím. Nebo bych si mohl dát steroidy. Zvyšuje životy, tak to tam prcní. Hops, a je to. Paráda. No, nádhera. Oh, náboje. Gunpowder. Psychostimulanty. Aha. Chemical strength a fluid. Aha, náboje do brokovnice. A vlastně patrony do... Jo, aha. Takže vážení dámy a pánové, příště se můžete těšit na boss fight. Protože to, že vám hráči neboli autoři této hry, vývojáři dají hromadu munice, značí jedinou věc. Boss fight. A pěkně šťavnatej. Takže vážení dámy a pánové, to by bylo pro dnešek vše. Pokud se vám dnešní epizoda líbila, zajděte like, odběr či hezký komentář. A pokud se těšíte i na další epizodku nebo na další hry, kromě Minecraft světa lotu, protože na něho se určitě těšíte, tak dejte like a zase někdy čus.